KISS Jižní Čechy. Prosím, Bečvář. No, dobrý večer, Gustav Maňásek u telefonu, agentura Disco Production. Dobrý večer. S panem Bečvářem mluvím. Ano, Bečvář. Pane Bečvář, zdravím vás, prosím vás pěkně, vy bydlíte v Dolním Bukovsku u Horušického rybníka. Ano, jsem z Dolního Bukovska. Super, a za domem, abych volal správně, máte takový velký pole, že jo? Ano, mám pole. Jo, podívejte se, pane Bečvář, takhle, naše agency tam bude v dubnu stavět novou obrovskou diskotéku, jo. Budeme to uvádět do provozu někdy v září, to znamená... Kde budete stavět diskotéku? Diskotéku tam vedle toho Horušického rybníka za tím vaším barákem na tom poli. Na mým poli diskotéku? Já nevím, jestli je to vaše pole, každopádně to pole je hodně veliký a vy jste spoluvlastníkem jedné části, pokud se ano, část toho pole je moje, pole je moje a žádná diskotéka tady, jako nikdy jsem nic takového neslyšel a žádná diskotéka se tu stavět nebude. No zatím jste ještě neslyšel, nicméně já vám volám právě z toho důvodu, protože vám to musím oznámit, že jo. A my budeme potřebovat... Počkejte, vy mi oznamujete, že na mým poli bude stát diskotéka, jo? No jasně. A vy jste kdo? Jak jste se ještě jednou představoval, prosím vás? Já jsem Gustav Maňásek, prosím vás pěkně, Gustav Maňásek, agentura Disco Production. A takhle, pane Bečvář, já vám volám z toho důvodu, protože nejenom, že vám to potřebuji oznámit, že jo, taky se potřebuji dohodnout na tom, jestli s tím budete nebo nebudete souhlasit. Samozřejmě... No, samozřejmě s tím souhlasit nebudu, to. No, podívejte se. Diskotéka. Já vím, že jo. Nicméně máme pro vás připravený různý benefity, abyste neřekl. My se můžeme dohodnout třeba na tom, že by jsme vám dali na tu diskotéku vstupný zdarma. To znamená, že byste až do konce života, dokud se vám něco nestane, nedej bože, pane bože, tak byste na tu diskotéku mohl chodit, pařit, tancovat, popíjet, že jo, nic byste nemusel platit. No to je snad lejse, to si ze mě děláte srandu, ne? Nedělám, Já budu, co je mi platný, že budu chodit zadarmo na diskotéku, když jako já tady vlastním kus lesa, k tomu poli, mám tady prostě svoji zvěř a vy mi tady vystavíte nějaký randál, jako já tady nebudu mít jedinýho zajíce, co blázníte. Ale podívejte se, jako ta diskotéka bude trošku jako odlučněná, že jo. A teda ještě k tomu navíc, abyste neřekl, že jsme na vás koupí, tak byste si na té diskotéce taky čas od času mohl zahrát. Co vy na to? Já si budu hrát na diskotéce, prosím vás, mě stačí doma, já mám doma desky, nějaká diskotéka, nějaká hala majízná, já to nepotřebuji poslouchat. Jako halíte se, pane Bečvář, jakou máte rád muziku? Já mám rád muziku, já nevím, Věru Martinovou a Karla Gotta, takovouhle hudbu. No to byla jedna z variant, nevadí, pane Bečvář, zkusím teda ještě jednu věc, co kdybychom vám pronajeli nějakou erotickou pracovnici služku, která by vás obšťastňovala, kdy by se vám zlíbilo. No? To myslíte vážně, jo? To erotickou, jak jste to říkal, pracovníci normálně? No, podívejte se, jako nám jde o to, abychom tu diskotéku doopravdy postavili a snažíme se každému občanovi, který s tím projektem přijde do styku jakkoliv víc vstříc a uvědomuju se, že asi jako hajnej si moc nevyrazíte, že jo, možná se zvířatama, nevím, jak jste na tom, tak vám nabízím právě tady tu erotickou pracovnici, co vy na to? Počkejte, ježišmarja, teď se mi vyrazil dech trošku. A to, co by jako ta pracovnice dělala se mnou, nebo já nevím. No ta pracovnice by pro vás udělala, co vás napadne, to znamená, že byste si... Erotickou službu prostě. Erotickou službu, to znamená, že by vás opláchla, umyla, vykoupala, potom by s váma třeba skočila do postele, udělala by vám, co se vám zlíbí, pak by vás podrbala na zádech, než usnete a zase by šla pryč, jo. Jasný, jako ono jde o to, že tady se mnou v baráku bydlí manželka samozřejmě, jo. Aha. A bydlí tu i syn a já si sem nemůžu prostě nikoho takhle vodit, jo. No tak řeknete, že půjdete někam na lov, že jo, svojí manželce, já se teda v tom moc nevyznám, ale těch výmluv asi existuje spousta. Neříkejte, jasný, že... ale ono spíš jako není kde. A vy jste říkal, že tu erotickou pracovnici bych mohl mít, jako kdy se mi zlíbí? No, kdy se vám zlíbí, samozřejmě, my vám na ní dáme telefon a ona vám bude 24 hodin denně k dispozici. Aha. To znamená, že pokud bychom se společně dohodli na nějaké pravidelné erotické službě, speciálně pro vás a potom na nějakým finančním měsíčním odškodnění, tak byste do toho šel, jo? Jasně, o tom už by se dalo uvažovat. Super. To už bych bral na nabídku. Takže co kdybychom se domluvili tak, že bychom k vám zajeli, já nevím, během hodinky s nějakou tou naší ženštinou, abyste si vybral, co vy na to? Počkejte, mě teďko nemůžete, já tu mám rodinu. No. Leda, že bychom si dali sraz, víte, kde je ten Horušický rybník, tady u nás v Bukovsku? No to najdeme, to není problém. Tak u toho Horušického rybníka, jak je stavidlo, tam bychom se mohli sejít, já nevím, tak kdy jste říkal, za hodinku? Za hodinku, úplně v pohodě, to stihneme.
Dobře, tak se za hodinku sejdeme u toho Hrušovského rybníka, jasný? Dobrý, Boženo, prosím tě, připrav se, pojedeš pracovat, jo? Tak jo, pane Bečvář, já moc krát děkuju, za hodinku jsme u vás u toho rybníka, jo? Dobře, naschle. Naschle. www.kysižníčechy.cz